Černý drak za námi už otevíral tlamu, když se Ferko vymrštil a zachytil větve na mohutném stromě. V okamžiku, kdy jeho tělo krásně zapružilo, naštěstí byli červi ještě pořád hladoví, tedy maximálně pružní. Jsem ho pevně držel za ocásek a tak jsme v letu začali opisovat malý oblouček kolem stromu. Teď se pusť, zavelel jsem. Ferko poslušně pustil větev a my jsme s novou energií pokračovali dál. Černý drak se taky pokusil zahnout, ale nevybral zatáčku. S mohutným zaduněním narazil do stromu, který mu stál v cestě. Sláva! Sláva! Začali jásat oba červy i s rychlonožkou. Vypadalo to, že máme šanci černým drakům uniknout. Druhý černý drak se ale očividně nehodlal vzdát. Musel to být ten samý, který mě unesl z osady. Na rozdíl ode mě svá křídla ovládal dokonale, takže se na nás za chvíli dotahoval. Pamatoval jsem si, jak mě jeho pařád nemilosrdně svíral kolem krku. Tentokrát se nesmím nechat chytit. Lacko, jsi na řadě! Vybral jsem další strom pro obrátku. Lacko se ho zachytil ve správný okamžik a my obsali další oblouček. Znovu nám to dodalo na rychlosti, takže jsme pokračovali v letu. Bohužel se nám druhého draka nepodařilo setřást. Znovu nás pomalu doháněl a rozhodně se nehodlal vzdát. Byl šikovnější než jeho kumpán a taky byl už docela naštvaný. Vztekle skřehotal pokaždé, když se nám podařilo mu uniknout. Objevil se další problém. Náš let se přes všechnu snahu postupně zpomaloval. Zdálo se, že ve vzduchu už nevydržíme dlouho. Rozhodl jsem se pro poslední pokus. Poslední obrat, kluci. Teď se zkuste chytit oba a co nejvíc zapružit. Jenže tentokrát se nám to nepovedlo. Oba červy si vyhlédli stejnou větev. Když se na ní pokusili přichytit, tak se místo toho srazili a rozkolísali náš let. Cítil jsem, jak mi v jednom křídle něco prasklo. Drak za námi vítězoslavně zaskřehotal. Snažil jsem se nás znovu srovnat, jenže místo toho jsme šli vývrtkou k zemi. Když jsme dopadli, pokračoval jsem v pohybu v kotrmelcích, až všude lítalo spadané jehlíčí. Rychlonožku i oba červy to někam odmrštilo. Tohle nebylo zrovna hladké přistání. Když jsem se konečně zastavil, uviděl jsem ve vzduchu černého draka. Byl jen kousek ode mě, obrovský, pokrytý černozelenými šupinami. Téměř stál na místě. Mohutně máchal svými obrovskými křídly a pomalu stoupal nad vršky stromů. Zaskřehotal a vycenil tlamu plnou ostrých zubů. Pak se ke mně vrhl jako útočící orel. Jestli chcete zažít naše dobrodružství, podpořte nás ještě dnes.